Sestry a bratři, než se dáme do toho tématu, které tady vidíte teď na projekci, tak bych chtěl říci, že skauti mají tu výhodu, že se dostanou často mimo město a tím pádem kromě jiného mohou také pozorovat v noci hvězdnou oblohu. To je dneska už velká vzácnost, zejména ve střední Evropě, protože za těch posledních, jak se tady několikrát říkalo, 40 let, se obloha v noci rozzářila umělým osvětlením, které je daleko intenzivnější, než bylo v dobách našeho mládí. A výsledek je ten, že na obloze nevidíte téměř nic, aspoň v okolí velkých měst je to katastrofální, ale dneska už i malé vesnice svítí tolik, že je to velmi nepříjemné pro astronomická pozorování. Existuje sice hnutí proti světelnému znečištění, v kterém astronomové hrají dost významnou roli, ale které zatím nemá velký úspěch u veřejnosti, přestože by takové to účelné osvětlení, které by svítilo skutečně tam, kam má, to znamená na Zem a ne do vesmíru, bylo daleko efektivnější i z hlediska energetického. Ku podivu ani všechny zelené organizace nás v tom nepodporují. Takže jenom vám chci říci, že právě v těchto týdnech je možné, pokud se dostanete mimo města, na obloze pozorovat několik pěkných věcí. Jednak je po delší době velmi blízko k Zemi planeta Mars, a shodou okolností právě tentokrát je současně velmi vysoko na nebi. Téměř musíte zaklonit hlavu, abyste Mars uviděli. Je takový načervenalý a svítí velmi jasně, takže ho nemůžete prostě přehlédnout. Poznáte ho také podle toho, že nebliká na rozdíl od ostatních hvězd. Takže pokud máte možnost, nezapomeňte se na něj podívat. Pokud ráno brzo vstáváte, nezapomeňte se podívat na jitřenku, Venuši, která je teď mimořádně jasná. A kromě toho ještě jeden úkaz, který se právě dá pozorovat jenom, když jsme daleko od městských světel, když jsme adaptováni na noční tmu, což trvá průměrnému pozorovateli asi 20 minut, než se rozkouká ve tmě, to má fyziologický původ, tak potom tam uvidíte ještě jeden objekt, pokud znáte souhvězdí Kasiopeje, což snad asi znáte, to je takové to dvojité V, tak hned vedle je další souhvězdí, které se jmenuje Perseus. A v tom Perseu je proměnná hvězda, která se jmenuje Algol, takže to se najdete na celkem jednoduché hvězdné mapce. A vedle té proměnné hvězdy se nachází v tuto chvíli, nebo tedy tyto týdny, kometa, která se jmenuje Holmes, jako Sherlock Holmes, ale neobjevili Sherlock, objevili astronom Holmes v 19. století. A ta nám předvádí od října loňského roku naprosto úžasné představení, protože během několika doslova hodin se v té chvíli zjasnila asi 500 tisíckrát, 500 000krát, takže je vidět očima. Je přitom velice daleko od Země, je dál než planeta Mars třeba, a přesto je krásně vidět očima, ovšem, jak říkám, potřebujete na to hodně tmu, protože ona je vlastně rozplyzlá, je to taková mlhavá skvrnka, a celkem se málo pohybuje po nebi právě proto, že je tak daleko od Slunce a od Země, čili ona v tom souhvězdí Perse ještě vydrží několik týdnů a je to tedy úžasné představení, které v dějinách astronomie nemá obdoby. Prostě žádná kometa nikdy nic takového neudělala a my v tuto chvíli nemáme nejmenší tušení, proč to udělala nebo jak se to stalo. Ale v každém případě je to krásný úkaz, takže Holmesova kometa, to je takový miláček všech astronomů, a pokud se nemůžete dívat na oblohu, tak rozhodně se můžete dívat na snímky, které jsou na internetu a kterých je nepřeberně. Ta kometa je prostě divukrásná, vydržela nám jako adventní kometa, potom jako vánoční betlémská hvězda, teď jako tříkrálová hvězda a pořád je vidět očima, už to samo je takový malý astronomický zázrak. Takže na to bych vás chtěl upozornit a teď už se musíme dát do toho tématu, na kterém jsme se domluvili s pořadateli, zda je velký třesk článkem vědy nebo víry. K tomu, abychom mohli trochu pochopit, oč tady v tomto případě jde, protože je to téma astronomicky a dokonce filozoficky, a jak se budu snažit ukázat, také věroučně velmi důležité, tak bych chtěl nejprve říci, jak vůbec k tomu došlo, že astronomové tuto teorii vymysleli a že ji přijali. Má to několik kořenů a ten jeden kořen je, abych tak řekl, spíše teoretický. Tady to teď máte na plátně. Především ten první kořen pochází od samotného Alberta Einsteina, který, jak asi většina z vás si možná vzpomene, v roce 1915 publikoval takzvanou obecnou teorii relativity, což je dodnes jediná uznávaná teorie gravitace, kterou máme. Všechny předcházející pokusy a také všechny následující pokusy se ukázaly být jako méně dokonalé.
Nechci tím říct, že je to definitivní slovo vědy v oboru poznávání gravitace, ale je to to nejlepší, co máme. Takže když byla publikována obecná teorie relativity, tak jak dneska vidíme zpětně, tak tím byl vlastně poskytnut první takový základ k tomu, aby se mohla jednou vytvořit ta teorie velkého třesku. Ty další osobnosti, které přispěly k tomuto myšlenkovému proudu, jsou Alexander Friedman, což byl ruský meteorolog, a Georges Lemaître, což byl belgický kosmolog a duchovní, který dokonce se potom stal předsedou Papežské akademie věd. Tito dva lidé nezávisle na sobě během 5 let vytvořili na základě té teorie relativity takzvané modely vesmíru. Modelování je ve vědě dneska velice rozšířené, zejména když máme počítače, tehdy se to muselo dělat ještě jenom pomocí rovnic, což je teda sice elegantní, ale za to to není tak přesné, protože ty rovnice vždycky mají velká zjednodušení. Nicméně to, co oba tyto kosmologové zjistili k velkému vlastnímu překvapení, je, že modely vesmíru v teorii relativity nejsou časově stabilní. Do té doby si astronomové a pochopitelně všichni přírodovědci a i obyčejní lidé mysleli, že vesmír je v podstatě ustálený, že je statický. Co to prakticky znamená? Tadyhle tenhle to sál, když byl stavěn, tak jistě k tomu byly nějaké plány. A když ty plány vyhrabete, tak tam zjistíte kóty, jak je ten sál široký, jak je dlouhý, jak je vysoký. A když se podíváte a změříte si dneska ty hodnoty, které tady v tom sále naměříte empiricky, tak v rámci chyb to bude totéž. A jistě, když sem někdo přijde měřit za měsíc, tak očekává, že opět naměří v mezích chyb totéž. Ve vesmíru to tak není. Vesmír obecně se musí v čase, a to právě ukázali Friedman s Lemaitrem, buď rozpínat, čili ty sály se zvětšují, anebo se musí smršťovat, čili ty sály se zmenšují. To je na první pohled šokující, protože je to úplně v rozporu s běžnou zkušeností, ale to je obecný problém, když zkoumáme vesmír, který je mnohonásobně větší, než si umíme představit, je možná dokonce nekonečně veliký a trvá také nesmírně dlouhou dobu, dokonce se dlouho myslelo, že vesmír je věčný v čase. To právě ta teorie, která vede k velkému třesku, trošku nabourala, ale o tom ještě budeme hovořit. Ten druhý kořen, na kterém stojí moderní poznání vesmíru, to přišlo úplně z opačné strany, totiž ze strany mikrosvěta. Zatímco jsme dosud hovořili o velkém vesmíru, o velkých rozměrech, o velkých časových intervalech, o velkých gravitačních polích, o velkých hmotnostech, tak existuje ještě jedna cesta, jak můžete zkoumat přírodu. A to je, že se zavrtáváte pomocí stále jemnějších nástrojů do struktury světa, čili do struktury hmoty. K tomu se používaly nejprve lupy, potom se k tomu používaly mikroskopy, potom elektronové mikroskopy a tak dál. Dneska tím nejlepším mikroskopem pro zkoumání mikrosvěta jsou obrovské podzemní urychlovače částic, kde se vezmou částice, urychlí se na rychlosti blízké rychlosti světla a pak se ty částice vrhnou proti sobě. Tím získáte odrobinky při té srážce a z toho, jak vypadají ty odrobinky, zjišťujete, jaká je struktura hmoty. Přirovnávám to k situaci, kdy prostě byste chtěli zjistit, z čeho se skládá váš automobil. Máte dvě možnosti, buď si zajdete do továrny a požádáte je o seznam součástek v tom automobilu s těmi technickými specifikacemi, což vám asi nepůjčí, protože to je vlastně výrobní tajemství. A nebo to můžete udělat empiricky, že vezmete své auto, vezmete nějaké jiné auto, ta auta rozjedete proti sobě na plné pecky a necháte je se srazit, pochopitelně bez posádky, a pak koukáte, co z těch aut vypadlo. Tak to je ta metoda, kterou se zkoumá struktura hmoty. Lidé, kteří se zasloužili o rozvoj tady této disciplíny, které dneska říkáme kvantová mechanika, jsou mnozí, na rozdíl od Alberta Einsteina, který tu teorii relativity vymyslel v podstatě sám, tak tady je několik jmen, která jsou jaksi reprezentativní, ale rozhodně to nejsou všechna jména. Max Planck v roce 1900 přišel na kvantovou strukturu světla. To znamená, že byly vynalezeny, tak říkajíc, fotony. Niels Bohr, dánský fyzik, ale také významný fotbalista, nositel Nobelovy ceny, ten přišel na to, jaká je struktura vodíkového atomu. A Werner Heisenberg, německý fyzik, ten přišel s těmi principy, které nám připadají, že jsou fakticky nesrozumitelné, nepochopitelné. Ten princip se nazývá princip neurčitosti
A znamená, že v kvantové fyzice je možné skoro všechno, jenom s různou pravděpodobností. Čili je velmi nepravděpodobné děje, které normálně považujeme za proti zdravému rozumu, v kvantové fyzice mohou nastat a jde jenom o to, jakou pravděpodobnost mají. Tak tohle byla ta druhá disciplina, která zdánlivě šla úplně opačným směrem než kosmologie, než astronomie velkého vesmíru, ale pak se to krásně sešlo. První člověk, který se pokusil o takové sesazení těch věcí, byl sám Einstein znovu v roce 1932 spolu s holandským astronomem a fyzikem Willemem de Sitterem vytvořili to, čemu se říká kritický model vesmíru. Ten kritický model je takový, že vesmír se rozpíná v čase a to rozpínání se časem ale zpomaluje, takže v limitě, to znamená v nekonečné budoucnosti, se to rozpínání vesmíru právě zastaví. Je to takový dosti podivný model, který těžko je možné ověřit, ale prostě je to takový vztažný model, ke kterému se vztahují potom pozorovací zkušenosti, jak o tom za chvíličku budeme mluvit. A pak přichází období těsně po druhé světové válce, kdy ruský fyzik, který ovšem odešel za dramatických okolností v 30. letech před Stalinovým terorem do exilu ve Spojených státech, George Gamow, vymyslel něco, co vlastně poprvé spojilo tu teorii relativity s tou kvantovou fyzikou pro vesmír. On si totiž uvědomil jednu věc. Jestliže se vesmír rozpíná, to znamená, že byl včera o něco menší, než je dneska, předevčírem byl menší, než byl včera a tak dál, čili musí být okamžik v minulosti vesmíru, kdy ta minulost začala. Takže je nějaký čas, a tomu teď říkáme právě ten velký třesk, kdy se vesmír začal rozpínat z velmi hustého a z velmi horkého stavu. Ty hodnoty jsou naprosto příšerné, ty jsou nepředstavitelné, jak bylo teplo ve vesmíru a jaká byla hustota ve vesmíru. Nemá to nic společného s dnešní látkou vesmíru a s dnešní nízkou teplotou vesmíru. A George Gamow si to vymyslel hlavně proto, že byl problém, jak vysvětlit, že je ve vesmíru tolik různých chemických prvků, což ukázali chemici už v průběhu minulých století, že postupně ty prvky objevovali. A nejlépe potom Mendelejev, který tomu dal řád a který ukázal, že jsou v tom určité periodicity. Periodická soustava prvků, která pochází od Mendelejeva, je bezvadně naplněna. A každý si vzpomene ze školy takovou tu krásnou barevnou tabulku, která začíná vodíkem a končí uranem, po případě transurany, a která má takový jako hluboký smysl. Přirozeně, že proto všechno máme experimentální důkazy, protože chemie je přece úžasná věc, která ovlivňuje velmi silně náš život. Ale Gamow si myslel, že musí být nějaká situace ve vesmíru, kdy ty chemické prvky začaly vznikat, protože v tom hustém stavu přirozeně být nemohly. Tam ještě žádné chemické prvky nebyly. A tak si myslel, že ta horká, vysoká horká teplota a ta velká hustota, že to je ten vhodný fyzikální materiál k tomu, aby se postupně vytvořila, tak říkajíc, chemie. Čili to, co třeba zkoušeli alchymisté v Praze ve Zlaté uličce, měnit prvky, takzvanou transmutaci prvků, tak to ohřívali v nějakých těch tyglících a na těch ohništích, tak oni měli vlastně správnou myšlenku, ale neměli správnou teplotu. Ta teplota tam byla příliš nízká. Teprve při velmi vysoké teplotě to půjde. To si myslel Gamow. Se svými studenty to začal počítat a zjistil s hrůzou, že to moc nefunguje. Při té velmi vysoké teplotě a při tom vesmíru, který se začíná od té chvíle velkého třesku rozpínat, tak sice se tvoří prvky, ale pouze dva. Když si vezmete tu Mendelovu tabulku, tak je to vodík, což znamená jeden proton, a nebo helium, což znamená dva protony a případně nějaký neutron k tomu. Tak to zrovna se současnému vesmíru vůbec nepodobá a tak ta Gamová myšlenka byla zprvu považována za zcela absurdní. Britský astrofyzik Fred Hoyle, což byla jedna z největších postav astrofyziky té doby, tak hovořil o tom Gamově modelu v britském rozhlase v populární vědecké přednášce v roce 1948. Hoyle měl sám představu ustáleného stavu vesmíru, takže tu tam pochopitelně propagoval. A pak jaksi pro úplnost a jaksi pro vyváženost toho pořadu řekl, že jsou takový šílenci, jako třeba v Americe Gamow, který vymyslel tady tu teorii, která tady jako ukazuje, jak ten vesmír byl horký, jak se postupně ochlazoval, rozpínal a chladnul. Ale že to je pouhý Big Bang, čímž myslel toto.
Angličané mají přísloví, které se podobá našemu českému přísloví, že prázdný sud nejvíce duní. A když mlátíte do prázdného sudu, tak se ozývá bang. A když je to hodně velká pitomost, tak je to big bang. Že? Takže ten název je vlastně jaksi posměšný. Ten Hoyle si prostě jako z toho utahoval. Je zajímavé, že právě tento název se posléze ujal i technicky a dneska se všeobecně v odborné literatuře v anglické se píše Big Bang a my to překládáme jako velký třesk. Je pozoruhodné, že tuto slabinu gamovy teorie právě Hoyle spolu s dalšími lidmi odstranili. To jsou ty paradoxy. Byli to manželé Burbidgeovi, to byli vlastně Hoyleovi žáci z Velké Británie, americký profesor Fowler a Hoyle sám, kteří v roce 1957 publikovali naprosto klíčovou práci, která se dodneska považuje za jednu z epochálních prací v astrofyzice, kdy ukázali, že ty zbývající prvky Mendelovy tabulky nevzniknou tedy brzy po velkém třesku, jak si to představoval Gamov, tam vznikne skutečně jenom vodík a helium, ale vzniknou později a to díky tomu, že z vodíku a helia se dají udělat hvězdy. A když ty hvězdy dostatečně dlouho svítí, tak v jejich nitru vzniká vysoká teplota. Při té vysoké teplotě začne probíhat ta transmutace prvků, o kterou se marně pokoušeli alchymisté. A to z toho důvodu, že ty teploty jsou tam miliony kelvinů. To nemůžete docílit pochopitelně v nějakém ohništi. A při této teplotě se skutečně může z helia stát uhlík a z uhlíku dusík a z dusíku kyslík a tak dál. A vytvoříte první část Mendelovy tabulky až po železo, to udělají hvězdy, ovšem ty prvky jsou ukryté vnitru hvězd, jenomže pak ta hvězda, když už nemá další zdroj energie, tak vybuchne jako takzvaná supernova, přitom se ty prvky, které se upekly vnitru hvězdy, rozmetají do okolního prostoru a současně během té krátké chvíle, kdy ta supernova vybuchuje, se doplní pomocí volných neutronů zbytek Mendelovy tabulky, až po ty urany, nebo uran, nebo transurany, jenomže protože supernov je málo a jejich výbuchy trvají krátkou dobu, hodiny, kdežto vývoj hvězd trvá třeba miliardy let, tak musí být to tak, že těch prvků až po železo je ve vesmíru poměrně hodně, kdežto těch prvků počínají mědí a končí uranem, těch je ve vesmíru podstatně méně, což je pravda. Když dneska zkoumáme vesmír, tak to vidíme docela zřetelně, že tady je ten velký skok. A to je ten důvod, proč nám naši někteří spoluobčané kradou měděné kabely, protože dobře vědí, že ve vesmíru je málo mědi. Pak přichází další významná myšlenka, která je spojená zejména pakistánského fyzika Abdulla Salama, Američana Steva Weinberga a dalšího Američana Steva Glashowa, kteří zjistili, že ten raný vesmír měl ještě jednu výhodu z hlediska fyziky. Že tak jako chemie ještě neexistovala, tak v raném vesmíru fyzika byla tak jednoduchá, že jak dneska studenti příliš fyziku nemají rádi, protože je složitá a těžká, tak tehdy by to bylo prajednoduché, protože místo těch čtyř sil, které dneska ve vesmíru známe, to je gravitace, elektromagnetismus a dvě síly jaderné, ve vesmíru byla jenom jedna síla, univerzální a jeden typ částic, takže se všechno počítalo daleko líp. Čili tahle raná fyzika byla jednoduchá a na to přišli právě tito tři pánové. Já mám jejich jména tady potržena z toho důvodu, že všichni dostali Nobelovu cenu právě za tento objev sjednocení jednotlivých sil v přírodě. Vidíte, že těch potržení tady víc, to všechno jsou nositelé Nobelovy ceny, ti, kteří mají tady ty potržená ta jména. Takže to byl velký pokrok, který ukázal, že vlastně jak vesmír chladnul a rozpínal se a zřeďoval se, takže také začalo přibývat sil ve vesmíru a tím se fyzika stala komplikovanější, ale ono je to vlastně svým způsobem dobře, protože právě ta komplikovanější fyzika umožnila vznik chemie a chemie zase umožnila vznik živých organismů na Zemi a nakonec i nás lidí. Čili nakonec se ukazuje, že je tady velmi vysoká příčinná vazba mezi existencí a nebo spíše už úmrtím velmi vzdálených hvězd v minulosti a naším vlastním životem. Každý atom uhlíku, který je v našich tělech, a jistě víte, že jsme organické látky, takže to uhlíku máme v sobě poměrně hodně, tak ten, kdyby mohl vyprávět o tom, jaký měl životopis, tak vždycky na počátku bude, vznikl jsem při velmi vysoké teplotě vnitru hvězdy, která už dávno zanikla, a pak jsem se složitými cestami dostal do vašeho těla. Takže takhle každý z nás je vlastně prachem z hvězd.
Konečně ten poslední objev, o kterém chci ještě hovořit v té teoretické části, je objev amerického fyzika Alana Guta, který se týká takzvané kosmologické inflace. To je něco jako pojem, který známe z ekonomie, ale ta kosmologická inflace znamená fakticky rozfouknutí. Ukazuje se, že velmi brzo potom, co vesmír se začal rozpínat, tak se to rozpínání katastroficky zrychlilo. Vesmír se rozfoukl tak, že částice, které před počátkem inflace byly od sebe vzdáleny, řekněme, milimetr, tak po skončení té inflace, která trvala krátkou dobu, jsou ty dvě částice od sebe vzdáleny tak, jako je viditelná část vesmíru, to znamená zhruba 10 miliard světelných roků. To má svůj význam, jak se ještě ukáže dál. Tak zatím jsem hovořil o teorii a teďka bych měl říct něco, že ta na první pohled velmi nepravděpodobná posmívaná myšlenka velkého třesku, že má také své dobré důkazy z pozorování z astronomie, popřípadě z fyziky. To první klíčové pozorování přichází v roce 1914 zásluhou amerického astronoma Slifera, který zjistil, že takzvané galaxie, čili hvězdné ostrovy, které jsou odděleny od naší mléčné dráhy velkými vzdálenostmi, že jeví ve spektru, když uděláte spektrum těch hvězd nebo těch galaxií, takže jeví červený posuv, čili to znamená, že všechny ty vlnové délky známých chemických prvků jsou posunuty k delším vlnám, k nižším energiím. Slifer si to neuměl vysvětlit, on to prostě uvedl jako pozorovací fakt. Ale v roce 1929 přichází známý americký astronom Edwin Hubble, jedna z největších podstav první poloviny 20. století, který pracoval u tehdy největšího dalekohledu na světě v Kalifornii, tak ten zjistil, že mezi tím červeným posuvem dané galaxie a vzdáleností té galaxie od nás existuje jednoduchý přímkový lineární vztah. Čili dvakrát větší červený posuv, dvakrát dále je ta galaxie. To byl vlastně empirický důkaz toho, co předtím spočítali Friedman a Lemaître, že totiž vesmír se rozpíná. Rozpíná se proto, že ten posuv je červený. Kdyby se vesmír smršťoval, což byla ta druhá možnost řešení Friedmanových a Lemaitrových modelů, tak by ten posuv byl modrý. Ve vesmíru nikde nepozorujeme modrý posuv, vždycky jenom červený u těch galaxií. Takže to je ten důkaz, že se nám ten sál vesmíru rozpíná. V tu chvíli, když tohle spočítal, nebo když ten diagram uveřejnil, tak bylo možné jednoduše spočítat, kdy vesmír vznikl. Prostě tehdy, když ty vzdálenosti byly nula mezi těmi jednotlivými galaxiemi. A vyšlo mu, že to bylo před necelými 2 miliardami let. To byl další důvod, proč se tomu Hoyle smál. Protože už tehdy se vědělo z geologie, že zemská kůra je daleko starší než 2 miliardy roků. A bylo by jistě absurdní si myslet, že země koule je starší než vesmír. Čili to byl argument proti teorii velkého třesku. Ale to se mělo všechno změnit. Už jsem se zmiňoval o té čtveřici manželů Burbageových, profesora Fowlera a Hoyla, kteří přišli s tím nápadem, že vesmír má ty chemické prvky z hvězd a z toho, jak se ty hvězdy zase potom rozpadají a tím přibývá těžších prvků ve vesmíru. To procento dodneska není příliš veliké. Když si vezmete objem vesmíru, který známe, tak v tomto objemu dodneška 3/4 hmoty je vodík, 1/4 hmoty je helium, která na Zemi je helium docela vzácné, ale ve vesmíru je hojné. A všechny ty těžší prvky, které za těch dlouhých, řekněme tady v tomto případě 2 miliardy let, měly vzniknout působením hvězd, tak představují pouze 2% hmoty vesmíru. Čili všechno ostatní, kromě vodíku a helia, je jenom nepatrná nečistota. Pak ale přišel další důkaz, který potvrdil, že teorie velkého třesku je v pořádku. To je případ z roku 1965 dvou amerických radioastronomů, byli to v podstatě inženýři, elektrotechnici, kteří pracovali v Bellových laboratořích na výzkumu radiového spojení s družicemi. Postavili si velice citlivou anténu pro to spojení a zjistili, že tam mají jakýsi nadbytečný šum. Zkoušeli ho odstranit, mysleli si, že je to třeba nějaký přístrojový efekt, ale nepodařilo se jim to. Naopak ukázali v práci, kterou publikovali v tom roce, že tento šum přichází stejnoměrně z celého vesmíru a je dokonce částečně odpovědný za zrnění na vaší televizní obrazovce ve chvíli, kdy tam nemáte stanici.
tak to zrnění je z větší části pochopitelně šum toho televizoru. Ale asi 1% toho šumu je právě tento šum z vesmíru. Jestliže to chytí obyčejný televizor, tak to znamená, že toho šumu je vlastně velice mnoho a že představuje velmi silnou součást vesmíru, které říkáme zbytkové, čili reliktní záření. To právě také Gamov předpověděl už v roce 1948, že takové záření musí ve vesmíru existovat, že to je pozůstatek toho horka, které ve vesmíru bylo a které ovšem tím rozpínáním vychladlo. Gamov předpovídal, že teplota toho záření bude 5 až 10 kelvinů, čili 5 až 10 stupňů nad absolutní nulou, takže to je nějakých minus 268 stupňů Celsia. A to, co naměřili Penzias s Wilsonem, byly 3 kelviny. Na to, že to vlastně Gamov jenom tak jako mohl odhadnout na hrubo, tak je to vlastně dosti dobrý souhlas. Ty 3 kelviny reliktního záření je dneska nejdůležitější argument pro teorii velkého třesku. Vidíte, že také Penzias s Wilsonem jsou potržení, protože za to dostali Nobelovu cenu. A je to patrně Nobelova cena za nejkratší práci, kterou v dějinách Nobelových cen byla udělena, protože ta práce, to sdělení má pouhých 600 slov. Takže když správně sestavíte 600 slov, může to být na Nobelovu cenu. V roce 1968 přichází americká astronomka Cecilie Gaposchkinová, která poprvé udělala inventář kosmického prostoru, pokud jde o chemické složení. A ta právě zjistila, že to, co předvídal Gamov, to znamená 3/4 vodíku, 1/4 helia, je ve vesmíru splněno. A tím víceméně podala další důkaz toho, že ta teorie velkého třesku je správně. Je zajímavé, že profesorka Gaposchkinová s tím měla hrozné potíže se svým školitelem, který byl jiný slavný americký astronom Russell. A ten dokonce prohlásil, že musíme najít nějaký zákon, který zabrání hvězdám vyvádět takové hlouposti. Ale hvězdy to dělají. Do té doby si lidi mysleli, že slunce je ze železa, protože je tam nejvíce spektrálních čar je železo, tak si mysleli, že slunce je železné, ale ve skutečnosti to je prostě klam, protože ne každá čára znamená, že ten prvek musí tam být hojný, znamená to jenom, že jsou tam šikovné fyzikální podmínky pro to, aby ty čáry tam svítily. Když to ty čáry helia nebo vodíku, ty právě ty šikovné podmínky neměly, takže svítí poměrně slabě. Takže to bylo další velké vítězství pro teorii velkého třesku a v podstatě v tom roce už nikdo nepochyboval o tom, že ta teorie je správně. A pak zabudovali opět fyzikové. V roce 1983 na tehdy jednom z největších urychlovačů na světě, který byl postaven v Ženevě v rámci laboratoře CERN, to je myslím dosti známá zkratka, laboratoř pro jaderný výzkum, která je společným pracovištěm evropských zemí. V roce 1993 tam také vstoupila Česká republika a podílí se na té práci. Tak tito pracovníci Rubbia a van den Meer byli vyznamenáni Nobelovou cenou za experiment, na kterém se ovšem podílilo několik tisíc fyziků, takže ono je to trochu symbolické, že to dostali zrovna oni dva. A to, že objevili částice, které právě potvrzují tu teorii velkého sjednocení, jak jsem se o tom zmiňoval předtím v té teoretické části, čili že v raném vesmíru bylo méně sil než dneska, ty síly byly, jak se říká, sjednoceny a tudíž ta fyzika byla jednodušší. Takže i taková podivná věc se nakonec projevila prakticky v experimentu a tím paradoxně pro vývoj vesmíru jsou stejně důležité urychlovače jako astronomické dalekohledy. Dokonce ty urychlovače mohou zkoumat takové podmínky vesmíru, které byly daleko ranější než ty podmínky, které zkoumají hvězdáři svými velkými přístroji. Je to někdy zvláštní, že k tomu, abyste mohli zkoumat raný vesmír, tak musíte zalézt pod zem. A konečně v roce 1992 přichází americká družice, která se jmenuje COBE, a tyto dva autoři, další nositelé Nobelovy ceny, Mather a Smoot, ti dostali Nobelovu cenu loni za práce, které tato družice vykonala. Tam se totiž potvrdilo, že to záření má skutečně teplotu 3 kelviny, což je vlastně potvrzení Planckovy myšlenky z roku 1900, protože Planck vlastně odvodil, jak jsou ty teplotní křivky stavěny, tak najednou přišlo experimentální potvrzení. A za druhé objevili, že to záření není úplně stejnoměrné, že jsou tam přece jenom malinké odchylky a ty malé odchylky jsou fakticky jakýmsi otiskem toho, jak byl vesmír nerovnoměrný, když byl velmi mladý.
A on musí být nerovnoměrný, protože kdyby nebyl, tak nevzniknou galaxie, nevzniknou hvězdy, které jsou vlastně velkými koncentracemi hmoty ve vesmíru. Mezi tím je prakticky vzduchoprázdno. A to všechno se vyvine z těch původních velmi nepatrných fluktuací, které byly odvozeny z kvantové mechaniky a které narostly během toho věku vesmíru do dnešních hodnot. Mezitím se stala ještě jedna důležitá věc, že se ukázalo, že ten hlavní problém, ten problém časový velkého třesku, ty 2 miliardy roků, což bylo málo, byl odstraněn, protože se ukázalo, že Hubble sice správně určil tu lineární závislost, ale měl špatně ty hodnoty vzdálenosti galaxií. Důvody jsou velmi obtížně teďka vysvětlitelné, ale prostě už tomu dneska rozumíme. Hlavní důvod byl právě ten, že Hubble nemohl pozorovat dostatečně vzdálené galaxie, protože ta hvězdárna v Kalifornii byla poblíže Los Angeles, nebo stále tam ještě je, a Los Angeles ten trpěl světelným znečištěním už ve 30. letech 20. století, takže expoziční časy pro slabé galaxie nemohly být dost exponovány, prostě protože tam byl závoj na těch fotografických deskách, na těch emulzích. A teprve za války, za druhé světové války, na té hvězdárně zhasly, tedy pod tou hvězdárnou zhasly, protože bylo nebezpečí po útoku na Pearl Harbor, že Japonci zautočí na kalifornské pobřeží Spojených států, takže pro Američany neslýchaná věc, v Los Angeles bylo přísné zatemnění a hvězdáři na tom vydělali, takže právě během druhé světové války udělali ty spektra vzdálnější galaxii a tím opravili tu stupnici vzdáleností. Takže dneska víme, to, co také potvrdila družice Kobe, že vesmír je starý 13,5 miliardy roků a do tohoto časového intervalu se vám vejde všechno, co potřebujete, to znamená stáří Země, stáří sluneční soustavy, stáří Mléčné dráhy a tak dál, čili dneska ten časový problém už není. Pochopitelně, že vývoj astronomie se tím nezastavil a v současné době probíhají stále nové objevy, které souvisejí zejména s Hubbleovým kosmickým teleskopem, který stále pracuje, a tady ty podivné zkratky znamenají velké přehlídky oblohy, které se provádějí jak opticky, tak také radiově, a které vedly k novému a vlastně šokujícímu objevu, který teprve předznamenává budoucí vývoj astronomie, a to je tady ten poslední modrý řádek. Ukazuje se, že všechno, co jsme dělali v astronomii, až řekněme do té poloviny 20. století, kdy jsme zkoumali hmotu vesmíru v oboru optickém, radiovém, ale potom také rentgenovém, ultrafialovém a podobně, že to jsou jenom 4% hmoty vesmíru. Existuje další složka vesmíru, které se říká skrytá látka, nebo také temná látka, a ta má jenom gravitační vlastnosti, ale jinak je průhledná, nevíme, z čeho se skládá, a ta představuje zhruba necelou čtvrtinu hmoty vesmíru. A pak existuje něco ještě strašidelnějšího, tomu se říká skrytá energie nebo temná energie, a ta, jak vidíte, představuje téměř 3/4 hmoty vesmíru. Vůbec nevíme, proč to je, ale v každém případě to znamená, že budeme muset ve 21. století učebnice astrofyziky a částicové fyziky přepisovat velmi důkladně. Takže teď to jenom shrnu, jak si dneska představujeme, co to ten velký třesk je. Na počátku v čase 0 sekund, když tedy začnou tikat vesmírné hodiny, obrazně řečeno, oni opravdu začnou tikat, protože před tím, než byl velký třesk, tak nebyl čas. Čili slovo před velkým třeskem je vlastně nesmysl, protože je to časová předložka, která jaksi automaticky předpokládá, že čas plyne. Ale zkuste si představit, že máte čas, kdy neplyne čas. To je prostě velmi absurdní. Proto tomu říkáme singularita, což je takový zvláštní bod v nějaké geometrii. Například na Země kouli, když máte souřadnice, tak jsou dvě singularity, a to je severní a jižní pól, protože tam vlastně je definována jenom zeměpisná šířka, ale není tam definovaná zeměpisná délka, že? Protože tam libovolná zeměpisná délka funguje. Takže to jsou singularity jaksi geometrické. Tady to je singularita astrofyzikální nebo fyzikální. A popravdě řečeno je tady první velký filozofický problém, na který dneska chci upozornit, a to je, že my dodneška nevíme, zda ta singularita je nedokonalost našich modelů vesmíru, čili že je to nedokonalost matematická, anebo že je to nedokonalost fyzikální, že prostě nerozumíme pořádně fyzice velmi raného vesmíru, a proto tady máme singularitu a ona by tam třeba neměla být. Takže to je otevřená věc. To, co můžeme říci,
co opravdu už umíme jako fyzikové zkoumat, je čas, kterému se říká Planckův, na počest právě toho Maxe Plancka, zakladatele kvantové myšlenky. Ten čas je neuvěřitelně kratičký. Když se na to podíváte, 10 na minus 43 sekundy, to znamená, napíšete 0, zatím 2,40 0 a na 43. místě jednička, tak to je skoro 0. Ale přece jenom je tam malinká škvírka, do které nevidíme. A tady se podívejte na ty šílené hodnoty, jak jsem se o tom zmiňoval. Hustota v té chvíli byla 10 na 94 kg na krychlový metr. To je naprosto nepředstavitelné číslo, to není možné nějak znázornit. Teplota 10 na 32 Kelvinu, to také se nedá představit, co to je. Tak tohle byl počáteční stav vesmíru, který už umí fyzika popsat na základě toho, jaké máme dneska ty fyzikální vědomosti. Od té doby se tedy ten vesmír rozpíná, čímž pádem se zřeďuje a chladne. Čili ta hustota klesá, teplota klesá. Pak ovšem přijde ten okamžik kosmologické inflace, toho prudkého rozfouknutí, to jsme pořád ještě hodně brzo, 10 na minus 35 sekundy po velkém sesku. A ta kosmologická inflace ta zaručí, že když se ten vesmír tak velmi rychle rozepne, že je potom homogenní, čili v podstatě stejnorodý, a že má takzvanou plochou geometrii, čili tu geometrii, kterou se učíme ve škole, to je euklidovská geometrie. Jsou tam ovšem ty kolísání té hustoty, jak jsem se už o tom zmiňoval, to jsou vlastně kvantové fluktuace, které velmi rychle narostou, až jsou to fluktuace na úrovni galaxií. Pak přichází důležitý okamžik, který se jmenuje první 3 minuty po velkém třesku. Steve Weinberg, nositel Nobelovy ceny, o tom napsal knížku, která se jmenuje první 3 minuty. Ty první 3 minuty jsou důležité, že tam tehdy vznikly ty gamovy atomy nebo jádra atomů vodíku a helia v poměru 3:1, to se dá spočítat, a to také odpovídá tomu, co potom naměřila paní profesorka Gaposchkinová. Protože jsou to jenom jádra, tak ještě někde musíme mít elektrony. Ty elektrony jsou volné, vytvářejí takové moře pozadí elektronů a volné elektrony mají z hlediska astronomie jednu nepříjemnou vlastnost. Velmi dobře rozptylují světlo. Je to stejná situace, jako když jdete v zimě nebo na podzim v mlze autem a rozsvítíte si dálkové reflektory, tak víte, co se stane. Před vámi se vytvoří světelná stěna, která vám znemožní, abyste viděli na silnici. Je to rozptyl těch vašich světel, reflektorů, na kapičkách mlhy, které působí jako ty elektrony na normální světlo ve vesmíru. Takže dokud máte příliš mnoho elektronů, tak nemůžete vidět příliš daleko. A to je zároveň bariéra, která znemožní optické astronomii nebo astronomii elektromagnetického záření, aby pozorovala velmi raný vesmír, protože vždycky narazíte na tuhle horkou mlhu. Ta horká mlha měla v té době, tedy elektronová mlha, měla teplotu asi 3000 Kelvinů a při této teplotě vidíte prostě osuňující jas, který vám znemožní pozorovat cokoliv bylo dřív. Takže astronomie má tohle omezení a je štěstí, že máme urychlovače, kterým to nevadí a které mohou napodobit podmínky v raném vesmíru ještě před tímto časem. Takže vesmír byl neprůhledný a i kdybychom tam byli v něm, kdybychom nějakým science fiction pokusem dostali do raného vesmíru, tak nebudeme vidět příliš daleko, ta dohlednost by byla jenom několik málo milimetrů, takže to je na nic. Teprve další zřeďování vesmíru a jeho ochlazování vedlo v čase 380 tisíc roků po velkém třesku k tomu, že ty elektrony se spojily s atomovými jádry vodíku a helia, takže se vytvořily neutrální atomy vodíku a helia. A tyto neutrální atomy už jsou průhledné pro světlo, čili najednou vesmír prohlédl. Takže ten nejzazší interval, kam se můžete dostat opticky, zatím to ještě neumíme, ale v budoucnosti se to třeba povede, je 380 tisíc roků po velkém třesku. Čili to všechno, co bylo předtím, to mohou zkoumat pouze částicoví fyzikové v těch urychlovačích. Jakmile vesmír se stane průhledný, tak záření vesmíru, to, co dneska nazýváme reliktní, se vyvíjí odchylně. Látka si dělá také už co chce, látka tím myslím právě teda ty hmotné částice vodíku a helia. Čili najednou se ten vesmír začne chovat daleko složitěji a výsledek je ten dnešní stav, který ve vesmíru je a který je velmi komplexní. Asi 200 milionů roků po velkém třesku z těch zárodečných chuchvalců, z těch nepatrných fluktuací, vznikají první hvězdy. Ty hvězdy se liší od dnešních hvězd tím, že jsou mimořádně hmotné. Průměrná hmotnost těch hvězd je od 50 násobku hmotnosti Slunce do 200 násobku hmotnosti Slunce.
A teď přijde jeden důležitý jev, který známe i z lidského života. Lékaři nám tvrdí, a asi je to pravda, že obezní lidé umírají dříve, že vlastně obezita zkracuje lidský život. Pro hvězdy to platí, tak říkají, s tím tuplem. Protože hvězda, která je dvakrát hmotnější než slunce, nežije polovinu doby, ale jenom desetinu té doby a tak dál. Čili tyhle velmi hmotné hvězdy za trest žijí nesmírně krátkou dobu, jenom nějaké tisíce roků, maximálně takových 50 tisíc let. A za tu dobu se změní v supernovy, vybuchnou a už víme, co se stane, protože ve svém nitru vyrobili ty těžší prvky, tak ty těžší prvky se dostávají do okolního prostoru a slouží jako stavební kameny pro nové pokolení hvězd. Takže to první pokolení hvězd žije kratičkou dobu, ale má velký úkol, že totiž dodá do vesmíru první těžší prvky a tím umožní, aby druhé pokolení hvězd už obsahovalo ty těžší prvky, čímž pádem ty hvězdy nemusí být tak hmotné, aby mohly svítit. A za druhé, kolem těchto hvězd už mohou být planety, které nejsou tvořeny pouze vodíkem a heliem, ale mohou mít už kamenná jádra. Takže to je něco, co nás zajímá s ohledem na to, že jednou budeme žít na Zemi. Ve všech těch hvězdách se mění chemické prvky, to znamená vzniká uhlík a železo a pak díky termonukleární reakci a pak to všechno vybuchne a dotvoří se zbytek Mendelovy tabulky. Čili jak vidíte, za kratičkou dobu 3 milionů roku už máte výbuchy supernov, obohacení vesmíru o těžší prvky a první, a to je také důležité, hvězdné černé díry. To jsou tak hmotné hvězdy, které se nestačily celé rozsypat při supernovém výbuchu supernovy a které se díky gravitaci zhroutí na neviditelné těleso, kterému říkáme černá díra. Tím ovšem, jak ty supernovy vybuchnou, tak rozmetají okolní materiál do tak řídkého materiálu, do tak řídké plochy, že nemohou vznikat hvězdy. Takže je taková přestávka ve vzniku hvězd, které říkáme šerověk. Šerověk vesmíru trvá asi 500 milionů let po velkém třesku, kdy ve vesmíru je prostě málo světla a hvězdy nevznikají, protože ty supernovy to všechno rozházely do příliš velkých detailů. Nicméně, protože ve vesmíru existuje skrytá látka, tak vznikají takzvané trpasličí galaxie, které se postupně setkávají a vytvářejí velké galaxie, tedy velké hvězdné soustavy typu naší Mléčné dráhy. A ty černé díry, které vznikly jako hvězdné, se postupně najdou gravitačně a setkávají se a slévají, až se s ní vytvoří takzvané veledíry. Ty veledíry mají hmotnosti, řekněme, milion sluncí nebo vyšší, a jedna taková černá veledíra sedí vnitru naší Mléčné dráhy, má hmotnost asi 4 miliony sluncí a je od nás vzdálená asi 25 tisíc světelných roků. Zhruba po miliardě let od velkého třesku ten šerově končí, už zase vzniká dost hvězd, ty svítí a začínají rozsvěcovat vesmír. Galaxie se dále setkávají, vytvářejí obří galaxie, pak takzvané kvasary, aktivní jádra galaxií, ty mají vesměs velmi hmotné černé veledíry ve svém nitru, tam jsou ty černé veledíry o hmotnostech desítek milionů sluncí, stovek milionů a dokonce miliard sluncí. A vytvářejí se hvězdy té druhé generace, ale ty zase vybuchují a tvoří základ pro hvězdy třetí generace. K hvězdám třetí generace patří také naše slunce. Pak nastává podivný jev, asi 7 miliard let po velkém třesku se to brzděné rozpínání vesmíru, které jako pokračovalo podle Friedmanova Lemaitreova modelu, a to je nový objev, mění opět ve zrychlené, jako kdyby se znovu přidal plyn ve vesmíru. A za to může ta skrytá energie, o které jsem se zmiňoval, a která v budoucnosti bude tím hlavním faktorem, který bude ovlivňovat vývoj vesmíru. No a potom dospíváme k současnosti, 13,5 miliardy let po velkém třesku, právě probíhá tato přednáška, teplota reliktního záření klesla na 3 kelviny a slunce je zhruba v polovině své životní pouti, čili je to stabilní hvězda, která to, co dělá, tedy molekulární reakci ve svém nitru, bude provozovat ještě asi zhruba stejnou dobu, jako to provozovala v minulosti. Slunce je staré asi 4,5 miliardy roků a ještě takových 5 až 6 miliard let bude se chovat relativně mravně. Jaké jsou výhody té teorie velkého třesku? Především teorie velmi dobře souhlasí s pozorováním a teorie dokonce předcházela pozorování, čili nejprve byly ty teoretické modely a pak se postupně přes pochybnosti, které astronomové vznášeli, podařilo ty teoretické představy potvrdit. To, co je důležité z našeho lidského hlediska, že vesmír se neustále vyvíjí jako celek,
od jednoduchých struktur nebo žádných struktur, od chaosu, k čím dál tím větší složitosti struktur. To je důležité proto, aby ve vesmíru mohl být nakonec život, aspoň tedy na Zemi, prokazatelně je. Třetí velká výhoda teorie velkého třesku je, že velmi dobře souhlasí s poznatky pozemské fyziky, ale také chemie a biologie, čili že je to opravdu jakási unitární teorie, která dokonce spojuje všechny hlavní přírodovědecké směry. Další výhoda je, že teorie přinesla některé nečekané představy, které byly posléze přes právě ten odpor těch konzervativců potvrzeny, čili že to je velmi silný argument ve prospěch té dobré teorie. A konečně, abychom se zase vrátili k filozofii, teorie vyhovuje principu, který je středověký, který pochází od britského nominalisty Williama Ockhama ze 14. století a tomu se říká Ockhamova břitva. Ta formulace Ockhamovy břitvy v českém překladu zní, že jevy se nemají zmnožovat, pokud to není nevyhnutelné. To je trochu divné tvrzení, ale když to přeložíme do lidštiny, tak je to zhruba tak, že když máme nějakou možnost vysvětlit něco jednoduše, tak se toho držíme tak dlouho, dokud nenajdeme nějaký velmi důležitý důvod, proč bychom měli přijít s nějakým složitějším vysvětlením. To je například to, proč se snažíme jevy UFO vysvětlit jako lidskou činností nebo přírodními jevy, spíše než abychom připustili domněnku, že jde o činnost mimozemšťanů, protože to je příliš složité a o těch mimozemšťanech nic nevíme, než to o přírodních jevech a o lidské činnosti toho víme poměrně dost. Takže Ockhamova břitva je velmi důležitý nástroj v moderní přírodovědě pořád. Na druhé straně je pravda, že, jak už jsem se zmínil na začátku, ono to není tak jisté, že ta teorie velkého třesku vysvětlí všechno, protože už teď má některé problémy. Jedna je, že když si vezmete tu strukturu vesmíru, kterou pozorujeme, a to dneska máme z těch přehlídek oblohy docela dobře uděláno, tak ono to tak docela úplně nesouhlasí s těmi teoretickými představy o těch kvantových fluktuacích, takže to je první problém. Za druhé, nám se velice hodí kosmologická inflace na počátku vesmíru, abychom vysvětlili homogenitu vesmíru a jeho plochou geometrii. A na druhé straně nikdo neví, když tak inflace kdysi začala, jak to, že zase v zápětí skončila. Proč se ten vesmír překotně nerozpíná dál. Na to se vymýšlejí různé možnosti, ale trochu to připomíná, když Ptolemaios měl ty pomocné kružnice, ty epicykly, tak to bylo z toho důvodu, že vlastně nevěděl pořádně, jak se ty planety kolotají kolem Slunce. On si myslel, že to obráceně, že Slunce obíhá kolem Země a vlastně z toho potom vycházely takovéhle podivné úskoky, kterými se snažil tu teorii zachránit. Takže možná, že ta inflace je právě takový úskok. Za další neznáme povahu skryté látky. Té skryté látky je přitom asi pětkrát více než té zjevné látky. To zjevná látka jsou hvězdy, planety, lidé, to všechno je zjevná látka. Ale ta skrytá látka, která má neznámou povahu, tak to je pětkrát víc a totiž jako do každé pořádné teorie by ta skrytá látka měla zasáhnout a my nevíme jak, protože o ní nevíme nic. A jestliže jsme na tom špatně s tou skrytou látkou, tak ještě hůře jsme na to se skrytou energií, které je zase asi třikrát více než té skryté látky a o té nevíme vůbec nic, jenom to, že nám začíná zrychlovat rozpínání vesmíru, takže to je velmi podivné. A poslední největší problém, se mi zdá, je ten, že když jsem tady na začátku chválil obecnou relativitu a kvantovou fyziku, že ve spolupráci těchto dvou disciplín se podařilo vyřešit mnohé problémy kosmické fyziky, kosmologie, tak ten zásadní problém je, že nemáme teorii, která by byla schopna sjednotit v jedné teorii kvantovou fyziku a obecnou relativitu. To prostě to sešití teoreticky pořád nefunguje, nikdo ho nezná. Steve Hawking, kterého asi znáte, to je velmi významný soudobý teoretický fyzik, kolem roku 1980 si myslel, že takovou unitární teorii budeme mít do konce 20. století. To už ten konec dávno je za námi a pořád se nejsme ani o píť blíž k tomu, aby byla vytvořena unitární teorie a to znamená jistý problém pro budoucnost. A teď přijde ta druhá část, to znamená ta víra. Víra je ku podivu záležitost nejenom náboženské víry, ale je to záležitost víry téměř v každé disciplíně a speciálně právě v takových složitých věcech, jako je kosmologie. Už jsme si to tady několikrát ukázali, že mnozí významní vědci v průběhu 20. století těm novým objevům nebo těm novým myšlenkám nechtěli uvěřit. Albert Einstein, to je velice pozoruhodná postava, pochopitelně je to jeden z největších fyziků všech dob,
Ale navzdory tomu, že on sám přispěl k rozvoji kvantové fyziky, tak měl velký problém uznat její principy. Právě ten princip neurčitosti, to počítání té pravděpodobnosti. On říkal, že nemůže uvěřit tomu, že pán Bůh hraje s přírodou v kostky. A naproti tomu třeba Steve Hawking říká nejenom, že hraje s přírodou v kostky, ale občas ty kostky háže i tam, kam na to nevidíme. Takže to je velmi podivné. Takže to Einsteinovi vadilo, přestože kvantová fyzika se dneska považuje za naprosto velkou myšlenku. Edwin Hubble, který našel ten zákon vztahu mezi červeným posuvem galaxií a vzdáleností, tak nevěřil, že je to důkaz rozpínání vesmíru. On si pořád myslel, že to světlo nějak stárne, nebo že je to prostě nějak možné vysvětlit jiným způsobem, ale rozpínání vesmíru nikdy nepřijal, ačkoliv tady byly teoretické důvody pro to předem. O tom Fredu Hoylovi, o tom té tezi, že prázdný sud nejvíce důní, jsem už hovořil. Manželé Burbidgeovi, kteří vlastně pomohli s Hoylem překonat tu slabinu teorie velkého třesku tím, že objevili, jak hvězdy vyrábějí chemické prvky, že to jsou fakticky chemické továrny, tak ti zase dodneška nevěří, že červený posuv kvasarů je důkazem rozpínání vesmíru a myslí, že ten červený posuv je nějaká anomálie, nová fyzika a podobně. A jiný nositel Nobelovy ceny, Hans Alfvén, ten tvrdí, že velký třesk je jenom moderní mýtus, jako byly staré kosmologické mýty velkých civilizací, a že jednou bude odsouzen k tomu, aby skončil v kolumbáriu, kde jsou uloženy všechny tyto mýty. Pak je tady pozorný příběh marxistů. Marxisté, když začali tvořit svou marxistickou teorii, tak se také věnovali filozofickým základům marxistické teorie, nejenom tedy těm ekonomickým, ale také filozofii. To hlavně udělal Bedřich Engels, jak možná někteří z vás starších si vzpomenou. A ten tvrdil, že hmota, protože oni zbožnili hmotu, že? Takže hmota je věčná v prostoru i v čase. Čili, že čas je nekonečně dlouhý do minulosti i do budoucnosti a prostor vesmíru je nekonečný a hmota se jenom v tom vesmíru proměňuje nějak, ale pořád je to podstata. Z toho důvodu pro marxisty byl například vznik hmoty vesmíru z ničeho naprosto nepřípustný, protože by znamenal rozpor tady s touto základní tezí. A to tedy vedlo k tomu, že když se objevila teorie velkého třesku, tak i marxisté začali odsuzovat. Mně se to stalo osobně, že jsem to zažil na vysoké škole, protože jsme se učili jednak tedy přírodní vědy, fyziku a astronomii, ale měli jsme také ten marxismus a tam nám tyhle marxističtí lektoři tohle všechno vykládali. A to na základě argumentů, které pošly od toho Engelse, čili byly z poloviny 19. století. My jsme chodili na fakultu v polovině 20. století, takže ty jejich názory byly doslova, ne v přeneseném slova smyslu, ale doslova 100 let za opicemi. A přitom, jak víte, opice byly pro marxisty tak docela takový solidní argument, že? Čili udělali chybu, kterou už teda ta se v minulosti stala vícekrát, že prostě z ideologických důvodů se odmítala nějaká přírodovědecká myšlenka. To je naprosto pošetilé, protože v přírodních vědách pochopitelně platí ta okomová břitva a vy nemůžete prostě udělat nic jiného, než se tomu přizpůsobit. A nikoliv, že byste jako řekli, tak tohle ne, protože to se mi nehodí do krámu. Takže jak ti vědci byli v zajetí předsudků, tak ti marxisté v nich dodneska zůstali a pro ně je to pořád jako velmi obtížné a mají s tím starosti. Sám jsem to potom poznal podruhé, už po vysoké škole v roce 1982, když měla vyjít knížka, kterou jsem spolu napsal se svými kolegy, doktorem Horským a doktorem Majerem, která se jmenovala Vesmír, a já jsem tam psal první část, která se jmenovala Kapitoly z dějin vesmíru. Takže jsem začal tím, co tady dneska povídám, tím velkým třeskem, a teď jsem postupně šel až k té současnosti. A tohle teda vzbudilo velkou nelibost tehdejších marxistických ideologů, kteří tvrdili, že to je návrat zadními dvířky, že tam zase pouštím Pána Boha zpátky do těch přírodních věd. Takže ta knížka neměla víc, a protože nakladatelství Mladá fronta, kterou tu knížku připravovala, to byla teda tlustá bichle, tak to měla už velké peníze, protože už ta knížka byla vytištěná, tak se nakonec rozhodli, že půjdou teda na ten úřad, na tu cenzuru a nějakým způsobem obněkčí toho cenzora. A vzali si tam nějaké ty marxistické, takové, řekl bych, trošku liberálnější filozofy, takže ti toho cenzora nakonec přesvědčili a on pak k ním prohlásil větu, o které jsem se potom dozvěděl a která je opravdu památná. Tak ten cenzor jim řekl, dobrá, přesvědčili jste mě, že teorie velkého třesku vědecká je, ale proč si to ten Grygar nenechá pro sebe? Abychom tedy také se podívali trochu na naši stranu barikády, tak musím říci,
že velký třesk dělá potíže i mnoha křesťanským myslitelům, a to zejména ve Spojených státech, kde, jak víte, existuje směr, kterému se říká křesťanský fundamentalismus. A ten se drží toho, že vlastně Bible je učebnice přírodních věd. Oni si spočítají ty patriarchy, kteří jsou vyjmenováni v první kapitole Geneze ve Starém zákoně. A když vezmou jejich věky, tak jim prostě vyjde, že vesmír je starý zhruba 6000 roků, to znamená 4000 let před Kristem a 2000 let po Kristu. A na základě toho se snaží vytvořit jaksi moderní kosmologii vlastní, které říkají buď vědecký kreacionismus, popírají přitom pochopitelně evoluci života na Zemi, protože ta se nedá uskutečnit v tak krátké době, proto také kritizují darwinismus. A v poslední době takový jemnější způsob, jak postupují, je, že zavádějí myšlenku takzvaného inteligentního plánu vesmíru. V Evropě to nemá takový ohlas jako ve Spojených státech, a ve Spojených státech je to opravdu velmi silné hnutí, které dokonce se projevuje někde na školách, že školní rady, které jsou obsazeny, to jsou laici, to jsou vlastně rodiče, že těch studentů, tak ty jsou obsazeny často právě těmito křesťanskými fundamentalisty, a ti se snaží buď aspoň chtít, aby ve státních školách ve Spojených státech se souběžně vyučoval ten kreacionismus nebo inteligentní plán a vedle toho tedy ta evoluční teorie, a nebo dokonce chtějí zakázat evoluční teorie a vysvětlovat to jenom pomocí tady tohoto té představy, že svět je starý 6000 roků a tak dál. Pak je druhý směr, který je trošku, jak to takový bych řekl, liberálnější, těm se říká konformisté. Ti chtějí najít soulad mezi Biblií, pokud jde o přírodovědecké poznatky, a soudobými přírodními vědami, tím, že se snaží hovořit v symbolech, asi takových, jako že zejména je to vidět na úplně prvních verší Geneze, když se tam hovoří o tom, že Bůh stvořil svět v 6 dnech a 7. den odpočíval, tak oni říkají, dobře, ty dny byly teda delší než 24 hodin, ale byly to dny a v tomto pořadí to tedy vzniklo, což zase dává velké problémy s poznatky přírodních věd současnosti, protože ten evoluční postup byl evidentně jiný. A pořád je to pořád stejná představa, že je nějak nutné, aby Bible byla současně i takovou učebnicí pro přírodní vědy. Pak existuje směr třetí, to jsou křesťanští realisté, kteří mají své velké předobrazy. Byl to především významný novověký teolog, kardinál Cezar Baronius, který byl téměř současníkem, vlastně překrýval se s životem slavného italského fyzika Galilea Galileiho. A ten řekl památnou větu, kterou dost rád cituji, protože si myslím, že je to velmi výstižné. Říká, Bible nás neučí, jak nebesa fungují, ale jak se máme do nebe dostat. A už cítíte smysl té myšlenky. Prostě přírodní vědy jsou samostatná disciplína, která má své vlastní způsoby, metody, nástroje, jak poznávat svět. Ale žádná přírodní věda vám opravdu neřekne, jak se do nebe dostat, protože to je záležitost morální, to je záležitost teologie a k tomu právě Bible slouží. A Galileo Galilei, který se často uvádí jako příklad člověka, který byl jakoby heretik, který odešel od křesťanského učení, což není vůbec pravda, protože Galileo byl hluboce věřící vědec, tak ten říkal tohle. Příroda je druhá boží kniha. První boží kniha je tedy Bible. A příroda ta je psána matematickým písmem, takže chceme-li ji porozumět, musíme se naučit této abecedě. To jsou naprosto moderní myšlenky a myslím, že křesťanští realisté se dívají na ten problém tak, jak bychom se na to dívat měli. Právě na základě té zkušenosti, kterou jsme my, co jsme tedy jaksi trošku už dříve narození, zažili s tím marxismem, protože tam se úplně evidentně ukázalo a my jsme to teda na té vysoké škole tak cítili, když najednou v téže posluchárně, kde jsme se učili fyziku poloviny 20. století, nám přicházeli nějací filozofové, aspoň si tak říkali, vykládat něco, co bylo založeno na přírodních vědách poloviny 19. století. Ten rozpor byl naprosto očividný, jasný a nespochybnitelný, právě proto, že to bylo jaksi v té jedné místnosti a řekněme 2 hodiny po sobě, jak jsme měli ty přednášky. A jestliže marxisté udělali tuto chybu a stali se směšnými, tak pochopitelně lidé, kteří jakoukoliv ideologii, jakoukoliv filozofickou soustavu budou přivazovat k určitým konkrétním přírodovědeckým poznatkům dané epochy, tak se nutně stanou směšnými, prostě protože ty poznatky budou překonány. Jak jsem se zmiňoval, ani ta teorie velkého třesku není definitivní odpověď.
To je jenom ta dílčí odpověď, kterou máme teď v této chvíli a vidíte, že má své problémy s tou skrytou energií, se skrytou látkou a tohle bude asi pořád. Je to tak v přírodních vědách vždycky, že jako v pohádce, když ten princ bojuje s tou saní, tak je udatný a má ten silný meč a teď s ním máchá a taky nakonec tu hlavu usekne a v tu chvíli té saní narostou 3 nové hlavy. Takže za každou otázku, kterou přírodě vyřeší, okamžitě vznikne několik nových otázek, na které nezná nikdo v tuto chvíli odpověď a tohle je teda ten princip vědeckého poznávání v budoucnosti. Takže to, co je důležité si uvědomit, že prostě Bible není učebnice přírodních věd a nemůže být, protože Bible je přece nadčasová v tom smyslu, že má sloužit po všechny generace, které přišly po té, co byla Bible napsána, čili i ta dnešní, ale i třeba ty budoucí, musí být srozumitelná lidem všech, řekl bych, vzdělávacích stupňů, od těch nositelů Nobelových cen až po lidi, kteří jsou negramotní a musí také být schopna oslovit lidi různých kulturních okruhů na základě principu, který je docela dobře vyjádřen hlavně v Novém zákoně, když Kristus hovořil k zástupům, tak přece hovořil zásadně v podobenstvích. A ta genialita těch podobenství spočívá v tom, že je právě nadčasová, že prostě lidé mají stále stejné problémy, stále stejné vztahové situace. Čili když uděláte podobenství o marnotratném synu, tak je úplně jedno, zda je to v době biblické, anebo v době středověku, anebo v době novověku, dokonce možná těch marnotratných synů ještě přibylo. Takže z tohoto hlediska si myslím, že právě to je ta genialita, proč ta Bible si uchovává tento náboj. A je naprosto zbytečné ji svazovat s nějakou vědeckou teorií, protože to je doslova cesta do pekel. Čili chci říci, že Velký třesk je článkem vědy i víry, z toho důvodu, že se k němu dospělo vědeckou cestou, ale vidíte, že i vědci musí mnoha věcem věřit. Ten Velký třesk znamená filozoficky velice mnoho, daleko více, než si myslíme. Je to totiž teze, že současně vznikl čas, současně s časem vznikl prostor a současně s časem vznikla a prostorem vznikla i hmota a to z ničeho. Ne z něčeho, z ničeho. Čili to je prostě něco, co je jako na první pohled absurdní. A přesto to teorie relativity jasně ukazuje. Za druhé, už jsem se o tom zmiňoval, že ta počáteční singularita, to znamená ten vznik vesmíru, není vysvětlen. A možná, že nikdy nepůjde vysvětlit. Pokud by se vesmír jednou v budoucnosti z nějakého absurdního důvodu začal smršťovat, budeme mít koncovou singularitu, ta také nebude vysvětlena. A tím se dostáváme do mezí, kam vždycky věda může v dané chvíli dojít a asi nikdy nebude možné, to si troufám tvrdit, abychom měli definitivní odpovědi na všechny otázky. Co bychom dělali potom? Dále musí přírodovědec věřit, že ty přírodní zákony, které jsme objevili, takže platí univerzálně v čase i prostoru, což nemůžeme prokázat, to můžeme jenom věřit, protože nemůžeme si ověřit všechna místa v prostoru a dokonce i v čase je to velmi obtížné, jak chcete ověřovat minulost, jak chcete ověřovat budoucnost. Potom máme jeden problém, který je dosti specifický a který by vyžadoval samostatnou přednášku, tak tady jenom řeknu ta slova, antropický princip, který ukazuje, že od samého počátku všechny ty vlastnosti vesmíru byly neobyčejně jemně nastaveny na to, aby jednou mohl tady být člověk. Čili popravdě řečeno, vy můžete se štípnout do tváře nebo do ruky, abyste se přesvědčili o vlastní existenci a z tohoto faktu, že existujete, můžete vyvodit základní vlastnosti vesmíru, v kterém žijeme, aniž byste cokoliv pozorovali. A to je dosti zvláštní, že to takhle jde. A potom, což je myslím teda největší varování, naše odpovědi nemohou být definitivní, protože zkušenost ukazuje, že stále přicházíme na nové, velmi významné poznatky, které mají charakter přírodních zákonů a které jsme předtím neznali. A tento a tato tendence bude spíše zesilovat, než aby slábla. Čili my vlastně na základě velmi kusých vědomostí se snažíme extrapolovat něco, co možná ani nejde. Jsme doslova v situaci kapitána Titaniku, který přirozeně věděl, že když má ledovec, takže nad hladinu vyčuhuje 1/10 ledovce a 9/10 pod hladinou. No a protože nevěděl, kde teda pod tou hladinou ten ledovec se nachází, tak proto vrazil do ledovce. Ale teďka ve vesmíru jsme na tom hůř, protože obrazně řečeno na tom kosmickém ledovci my jsme schopni vidět 1%, to je ta zářivá hmota vesmíru, která svítí, a 99% je pod hladinou. Čili ta pravděpodobnost, že ztroskotáme, je daleko vyšší než u Titaniku. Přesto se o to musíme snažit a zkoumat. Právě proto, že žádná Bible nám neposkytne přírodovědecké poučení a bylo by to také nesmysl, aby to udělala, protože jsme dostali
my křesťané tomu věříme, že jsme dostali rozum od Boha a ten rozum máme jako nástroj, který máme používat. Velice pěkně to vyjádřil jeden z těch lidí, o kterých jsem se tady zmiňoval, americký fyzik William Fowler, nositel Nobelovy ceny za fyziku právě za objev těch transmutací prvků ve hvězdách, který řekl, když potom se ho ptali novináři, když už tu Nobelovu cenu měl, mu bylo v té době něco zhruba tak asi jako mě, a pořád chodil do laboratoře a pracoval tam 7 dní v týdnu a 8 hodin nebo 10 hodin denně, tak jeden novinář mu říkal, pane profesore, když už máte tu Nobelovu cenu, proč se tak držete, jako, jo? Proč už si nedáte jako trochu pohov. A on řekl, dávám přednost zjistit, jak vesmír funguje a proč tu je, vlastním přičiněním, spíše, než aby se mi dostalo poučení až v záhrobí. Takže to je smysl asi toho mého dnešního povídání. Ještě bych vám chtěl ukázat některou literaturu, která je v češtině k mání a která vám jednak dá to poučení o velkém třesku samotném a jednak také o těch vztazích, které jsou filozofické a které souvisejí s křesťanskou vírou. Děkuji vám za pozornost.